Pane Šťastný, Spartě se v této sezóně venku moc nedaří. Jak moc si vážíte této ubojované výhry? Tak hodně, protože jsme viděli jejich první zápas Dukly s Baníkem a změnili samozřejmě rozestavení hrou, ten takový zajímavý systém 3-5-2. Navíc jsme pustili dvakrát do vedení, což bylo trestuhodný z našeho pohledu. Navíc jsme tam některé šance první půl neproměnili tetehem, takže si to ocením hodně, ano. V závěru ještě tam byla sporná situace u vašeho vápna, bylo tam několik závarů. Byly to pro vás nervy? Nervy to byly, ale už tady jsem měl okamžitě zprávu, že to zaprvé bylo venku, za druhý mu to spadlo nějak na rameno, na ruku, nevím, já to neposoudím. Rozhodčí to posoudil po videu tak, jak to posoudil, ale nervy to samozřejmě byly, protože jsme si ten zápas hodně zkomplikovali, ale naštěstí jsme ho zvládli. No. Dukla dvakrát vedla, čím se to vysvětlujete? Už jsem vstupy do poločasu se nepovedl. Jsem to říkal, tak první branka byla úplně atypická, protože tohle trefí jednou za život Miloševič. V podstatě první minutě zápasu, no ale tam ta druhá, my jsme tady nedostoupili hráče, přetažený balon, zrovna jsme byli daleko od něj. A v době, kdy jsme ten zápas chtěli rozhodnout, tak jsme pustili do vedení a stál nás to strašně síla. A jsem hlavně rád, že jsme to otočili, že jsme ukázali sílu, ale lehký zápas to v žádném případě nebyl. Ukázali jste větší charakter, že by toto mužstvo na podzim ten zápas nedokázalo třeba otočit? Jednak jsme pracovitější, i když samozřejmě ještě to není úplně optimální. Na druhou stranu máme i víc možností na střídání, takže teďka doufám, že ještě s příchodem Bořka se nám to zkvalitní. No. Kdy podepíše kontrakt ve Spartě a počítáte s ním už na Baník? No tak já jsem přesvědčený, že na Baník už bude připravený. Nakonec on s náma trénoval celou dobu, takže doufám, že už to všechno bude uzavřený.